Já si myslím, že takovýhle jako žoviální nebo paternalistický nebo jako my to chápeme, někdo se musí vyspinkat, jako my nejsme ve škole, jak se to chováte. Pan Šalamoun není vůbec žádný nějaký tady hošíček, ke kterému jste blahoskloně hovořil o jeho životosprávě. Já když se podívám na poslanecké řady, je to stejné. Někteří poslanci jsou v kancelářích, někteří spí ve spacáku, někdo si normálně v té pauze mezi 1 a 7 hodinou, pokud má to štěstí a je okolní či pražský, odjel vyslat domů. Ale prosím vás, chovejte se k lidma s nějakou úctou. Já ty lidi tady taky neschazuju, i když si myslím, že některé poznámky jsou dětinské. Všichni jsme tady dospělí lidé, minimálně dorušili věku 18 let a prostě mě tenhle ten způsob komunikace, kdy si tady takhle ťu děláme prostě na své kolegy. Pan Šalamoun plní úkoly, kterými je pověřen. Není poslancem, není členem Pirátské strany, i když to není relevantní, ale je to ministr, který je odborník ve svém oboru a není jeho povinnosti, což by u některých poslanců bych ocenil, kdyby tady seděli aspoň u svých bodů a podobně, které chtějí rozporovat. Takže je přítomen, na otázky odpověděl a dneska předsedá legislativní radě vlády. Děkuji. Čas, děkuji pěkně. Tak, jednak vám přeji hezké dopoledne.